Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA San Andreas multiplayeru. Dneska si opět zahrajeme na serveru Welcome to Los Santos a dneska tu mám kolegu Domču. Ahoj Domčo. Zdravím všechny. Výborně, my jsme se vlastně od karantény neviděli, nicméně s Domčou jsme si pro dnešní video připravili takovej společný úkol. Domčo, chceš ho představit nebo to necháš na mě? Radši na tobě. Radši na mě, ok, hele přátelé, vymysleli jsme si pro dnešní video takovou hru, že teď budeme mít 3 minuty na to, abychom našli co nejlepší žihadlo, co nejlepší káru, protože následně se společně sejdeme u Vancars, kde si tu káru představíme, potom ji pojedeme vytunit, no a budeme ji tunit, protože potřebujeme potom si dát společný závod a ten závod bude ze spodu Mount Chiload úplně na vrchol, no a výherce dostane, ještě se domluvíme, podle toho, kolik Domčovi zbyde po tunění jeho káry, ale vidíme to na 900 tisíc až milion dolarů a to bude teda hlavní výhra. Takže Domčo, jsi připravený? Yes. Chápeš všechny pravidla, nesmí se používat lomeno najít vozidlo, nesmí se používat žádný další výhody, prostě čistě jenom půjdeš po ulici, budeš hledat auta, můžeš do nich nastupovat, můžeš následně třeba další 2 minutky jezdit kolem prostě San Fiera nebo jakýkoliv města budeš chtít, ale ve finále prostě po těch 3,5 minutách nebo dejme tomu 4 minutách se musíme s jedním autem, s tím finálním autem sejít u Vangu. Tak jo, tak skáčeme dolů 3, 2, 1 a jdeme na to, hele kámo. Každý si teda asi pojede svojí vlastní cestou, já mám tak nějak vymyšleno, kam bych se asi chtěl pokusit podívat na nějaký auta a zrovna pode mnou jedno auto, kámo, vidím. Ty si předpokládám ještě žádný auto nenašel, ne. Jinak musí to být auta z ulice, jo, nesmí to být tvoje auto a nesmí to být ani auta cizích hráčů nebo nějakých těch třeba kámošů, který ti to auto odemknou. Hele, tak já jsem tady rovnou našel Super GT, tuším, ale samozřejmě teď mám další, dejme tomu 2 minutky na to, se tady projet a podívat se po nějakých lepších autech. Pak samozřejmě je další věc a to je ta, že v San Fieru máme 3 tuning dílny a musíme teda se potom trefit s tím tuněním do té jedné. Jo, a nejte nějaký příkaz na to, jestli to auto se dá tunit to Angels Wing, nebo jak se to jmenuje. Není, kámo, není. To bohužel funguje v Los Santos Customs a to jako reálně nestíháme. Každopádně, hele, já jsem vyměnil Super GT za Cheetah, tak jsem zvědavej, jestli jsem zvolil správně. Hele, Infernus, jako je tady Infernus, ale ten si brát nebudu, protože za prvý ten nejde dost dobře tunit a za druhý ten jako je docela rychlej a my pojedeme po Mount Chiloadu. Musíš taky počítat s tím, že pojedeme po hoře. Takže nějaký jako hodně rychlý žihadlo, který klouže, není asi úplně jako dobrá strategie. Hele, pozor, tady potom u autoškoly vím, že jsou jako hodně dobrý auta. Ty už jsou napůl vytuněný a je tady Super GTčko a Balet. Jako já furt přemýšlím, jestli náhodou nezměním na Baleta. Ale asi ne, hele, asi jako zatím zůstanu věrný Cheetahu. Hele, už je 22. 22, OK, hele kámo, takže máme tady nějaký minutku a půl na to se dostat k Vangu. Já právě schválně, úmyslně jezdím kolem Vangu, protože bych se tam pak chtěl dostat ještě jako v časovém horizontu. A kámo, jinak ještě neplatí, když si najdeš ty auta z takových těch plošin, jo? Protože já vím, že u Vangu tady jedna plošina je a to neplatí, tak doufám, že nemáš auto z té plošiny. Ne, budu normálně z ulice. Z ulice, OK, to je fajn, protože u plošiny koukám, že tady je Cheetah zrovna, jo? Tak ten by si neměl mít, jinak kámo, 11.22, jo? Předpokládám, že za chvilku bude 23, tak se pomalinko, ale jistě začni sjíždět k Vangu s tou svojí, hele kámo, 23, jo, tak teda pojď k Vangu, končíme a jeď k Vangu a ukaž mi teda, jakou káru si ve finále našel. Jo, hele, už jedu k Vangu a sejdeme se teda na té horní plošině, jo, nebo jako na té horní části Vangu a jsem tady. Kámo, ty tu nejsi, ty jsi mi lhal? Kde, ty lháři, kde jsi? A tu už jedeš, ale ty už jedeš po dálnici, že jo? Ne. Ne, nebo po tunelu, nejsi to ty na té mapě? Říkám, už jedu, nechci žít. Jedeš, OK, jenom abys nepodváděl, kámo, jenom abys nepodváděl. Já jsem si zaskočil toho sám, to víš co. Kámo, mě hrozně zajímá, jakou káru si reálně našel, prostě. Můj tip je, že jsi našel nějakou prostě šunku, protože to není možný, aby si s prostřeleným kolem našel něco jako dobrýho. Wow, LG, vážně. Ty chceš vyhrát závod na Mount Chiload s LG? Děláš si srady, to hrozně klouže to auto. No, jinak jak se ti líbí můj výběr, jo, já jsem tady našel prostě Ferrari mezi Ferrari, jo, vlastně Cheetah. Ty máš taky nějak vytuněný, takže. Nemám, kámo, to je podle mě v základu, ty kola, já nevím, jako, ok, ty kola tam asi nepatří, ale to reálně fakt bylo zaparkovaný na ulici, nekecám. Ale ty dvě bylo nějaký, víš co, čuklý. Jo, to jako, tak chápeš, po cestě jsem potkal pár zdí. Jinak, kámo, hele, teda teď můžeme se pustit do tuningu. Nevím reálně, kde se LG dá tunit, myslím, že se dá tunit ve Wheel Arch Angels. Takže, asi směřuj, víš, kde je ta tvoje tuning díla, nebo nevíš? Počkej, zkusím to tady, jestli to je tak.
Ne, jo. Tady ne, tady tuším, že mám já podle mě v Transponderu. Jo, aha. Tak kámo, hele, sejdeme se třeba za 5 minut, se sejdeme u autoškoly. Víš, kde je autoškola? Mhm. A ok, tak sem sejdeme a já jdu teda tunit. Tak jsem teda zvědavej, kolik mě můj tuning či tahu bude stát. Takže já teď asi pojedu za tebou, protože mě zajímá, co z tebe vypadne, jak moc vytuníš to auto. Vím, že to tvoje auto se dá tunit o něco víc než to moje. Ale se opak je otázka ta, jestli ten tuning ti reálně bude k něčemu. Počkej, odkud jedeš? Jo, už vyjíždíš a wow, co jsi tam dal kámo za kola? Ty jsi blázen, hele, tak počkej, pojďme najít nějaký parkovací místo a představíš mi tvoje auto, jo, protože to mě zajímá, jak představíš svoje auto, ale tady, pojď tady, hele, tady bude krásný místečko, jo, to je on čo? Tak, super, hele, necháme auto tady, tak, a představ mi teda tvůj výtvor, co si pro dnešní závod tady si pro nás připravil. No, takže tady mám LG, zasnuto nitro hydrauliku. Nějaký barvičky kvalitní. Jo, teď ti hodně pomůžou, ta červená, to je barva vítězů, kámo. A jinak ale můžeš mi vysvětlit, co jsi tam dal za kola, protože reálně já nevím, jestli víš, že pojedeš offroad. Co ty dolary, jako to si můžeš teďka dovolit, protože vím, že tě porazím. Jo, dobrá. A jinak ty jsi zvolil většinou to X-Flow, ten tuning X-Flow nebo ten druhej? X-Flow, že jo? Jo. Jsi dal kompletní. Koukám na to, dobrá, kámo, jinak ale prosím tě, moje auto. Tak či tak asi netřeba představovat, líbí se ti moje kola, protože na tom jsem si dal největší záležet, prostě kola, mrkej, to jsou offroad kola, ty to prostě musí vytáhat, ty mi hodně pomůžou. Jinak, hele, tuning, moc se tam toho tunit nedalo, nějaký sideskirts tam jsou, je tady potom křídlo, ty výfuky, podívej se na moje výfuky, jo, protože to je to jediný, co ty uvidíš, jo, ty výfuky. No a jinak to je tak víceméně všechno, co jsem tam dát mohl, jo, nitro, tak 10 kusů niter, protože, jako mě bude stačit jenom jeden kus, jo, to je asi jasný, ale teda. Jo, jasně, kámo, takže hele, pojďme pod Mount Chiliad, no a tam si dáme teda závěrečný závod dnešním videu. Jako fakt jeď opatrně, jo, nepospícháme, máme čas, jo, jde o to, abys tam dojel se všema kusama, který to auto má. A víš, jaký jsem profík, řidič. No, to já vím právě proto ti to říkám. Jinak mám takový pocit, že moje auto i bez toho nitra bude rychlejší a mrkej se, ježiš, když s tím máš problémy, jenom kontrolovat to auto. Jinak víš, kam jedeš? Protože já popravdě nevím, já jedu spíš jako jenom za tebou. Jo, vím, pane. Tak ale, frajere, použiju nitro a ukážu ti to, co uvidíš celý závod, protože uvidíš takhle moje krásný výfuky, jo, podívej se pořádně na ně, pořádně se je prohlídni, budeš mít dost času v klidu, jo, budeš mít dost času si je prohlídnout detailně. A co když spadnem s tom auto, tak jsem prohlédl automaticky, nebo ještě si jako dojet? No, ale když spadnem oba dva, tak samozřejmě závod pokračuje, ale pokud spadne jeden z nás a druhý se bude držet, tak asi je jasný, že prostě ten, co se bude držet, tak má šanci na výhru, ale samozřejmě nevzdávej to, i když spadneš, tak se snaž to dojet, protože je možnost, že třeba úplně na vrcholu spadnu zase já, protože víme, že Mount Chiliad je zrádnej, má celkem nechutný zatáčky. Víš co, říká se, neříkej hop, dokud nepřeskočíš, takže jako nevzdávej to a prostě se snaž. Tak kde kamaráde, jsi? Já bych to viděl tak, že zaparkujem tady, kde seš? Jo, tady kam, tady, ale pojď vedle mě. Co klouže? No, divíš se, když jsi se vzal LG, já jsem ti říkal, že jako ti to bude klouzat. Takhle přátelé, Domčovi zbyl 1 036 000 dolarů. Takže Domčo, dáme to o milion, jsi teda připravený na závod o milion dolarů? Jo, stejně do něho beru, jo, každý jo, myslíš, že mě dáš? Myslíš, že vyhraješ? Jo. OK, kámo, dám odpočet, jo, jak se to dává, lomeno odpočet, že jo? Jo, musíš, máš premiu. Yes, kámo, hele, jdeme na to, 3, 2, 1 a jedeme. Tak jo, frajer, hele, vidíš, říkal jsem to je to jediný, co ty uvidíš celou cestu. Za prvý uvidíš prach a za druhý uvidíš moje krásné výfuky. Můžeme to brát po cestě. Jo, zkratkama, ber to prostě jak chceš, prostě výherce je ten, kdo se první dostane nahoru, jo? Takže jako jeď si jakoukoliv cestou chceš, klidně si jeď, já nevím, vrtulníkem, čím chceš, ale prostě s tím autem se dostaň jako první na vrchol. Ono jak to klouže, tak prostě já se bojím, že ono to omylem uklouzne a... No já taky právě, ale jako držíš se, wow, teď jsi skoro spadnul, ale držíš se dobře, to je dobře, ale já upřímně, znáš nějak Mount Chiliad nějak detailně, protože já přesně nevím, jak tady ty cesty fungují, popravdě netuším. Tak jsem zajel. Jo, to já jsem tady podle mě na vrtulosku po druhém, po třetí v životě, tak tady prudká nahoru, ale držím se, ok, ale schválně jak to Domča, no jo, ten už boural, ten už to tam nabourá, ale já si myslím, přátelé, že tady je asi výherce jasný. No tak pojď, hele, já dám nitro, protože já si to dovolit můžu, já si tady zkusím s nitrem trošku za to závodit. Wow, tady jsem trošku škrtnul, ale vypadá to dobře. Tupu, počkej, brzdi. Kam kudy teď, já reálně nevím. Nahoru, že jo, asi. No, tak mi tady jsou dvě cesty, jedna je rychlejší. No a já nevím upřímně, jestli jsem vzal tu rychlejší, každopádně nějakou jsem vzal, zase jsem takovou tu prudčí.
Domča, ale teď projede. No jo, teprv tamhle, ježiš, to je Lempl, přátelé, to je Lempl. Ale kámo, já možná zkusíme trošku offroad. Pojď, ale to jsou ty kola, kámo, to jsou ty kola, tohle bys nedal, co? Tohle to by si nedal jo, s těma tvýma dolárkama. No jo, ale já vidím na té mapě, že se tam s tím pereš, ale já na tebe počkám, protože já jsem frajer, já si můžu dovolit na tebe počkat. A přátelé, asi to vypadá, že reálně $1,000,000 je u Fannyho na bankovním účtu. Já si ještě, hele, počkej, já ještě počkám, dám ti ještě šanci. Je možný, že se nerozjedu, ale každopádně ať je to férový. Tak samozřejmě víme, že máš horší auto, ale tak to je prostě normální a jedeme. Tak a kamaráde, jsem tady, nazdar. Rip hele, kámo, balíček, ještě kámo, tady mám bonus, balíček, co dostanu. A Desert Eagle. Tak kamaráde, poprosím tě o $1,000,000, protože tady jste... Ej, neblbně, uklidně se, jo? Děkuji za milionek. No a auto si necháš nebo ho necháš mě, ale jako... Mohlo by to být jako v rychlá zbysil, mohli bychom ho nechat, počkej, ale víš co, já mám nápad. Počkej, pojď, skoč na auto. No, jsem zvědavý, co se mnou uděláš. Ne, neskočí, že ne? Ne, bych neudělal. Kamu, já nemám padák, ale... No právě. To nedopadne dobře. A jsem v řiti a je to v řiti, kámo, dobrý no, tak asi mám zlomený nohy. Ne, nevím jak ty, já jsem to přežil. Kámo, cože? Kámo, já taky, já to přežil, bez p***le. Ježišpare, mě prostě nezabiješ, mě nezabiješ ani pod vodem, frajere, kde seš? Jo, vy jste tamhle, jej, no jo, kámo, prostě, když vyhraješ, tak si můžeš i dovolit skočit z mamčiladu bez padáku. Tak jo, kamaráde, doufám, že tě bavil dnešní závod, snad jsi užil to svoje prohrávání, no ještě takhle na důkaz mojí výhry jsem tě musel zabít. Já se ještě podívám, kolik má Domča na kontě a Domča má $15,629, to je nepříjemný, kamaráde, to je fakt nepříjemný, nicméně, víš co řekl Vin Diesel? Výhra je výhra. Takže kamaráde, já ti poděkuju za účast v dnešním videu. Děkuju, že jsem si mohl dovolit nad tebou zvítězit. Nemlaď mě, ty hajzle. Počkej, to si děláš. Tak ty jo, počkej, ty bez děku. Ne. OK, dobrý. Takhle, aspoň něčem si dneska vyhrál. Každopádně my se loučíme. Díky moc, Domčo, za účast. A těšíme se u další videí. Mějte se krásně a zatím zdarec. Čau.